rakety. Jako, nebo takhle, jako nepřijeme garbage, jestli tam chceš dávat to. Jestli tam chceš dávat dlouhodobě. Reálně vydělat z Bitcoinu vyděláš tak, že máš prostě vole do piče miliony na účtě a vždycky jenom když to vole spadne, tak tam najebeš, teď to stoupne o 10k, tak to vybereš, takhle to děláš prostě pořád doslova. Ale to musíš mít rakety, abys toho měl, že jo. Když tam dáš třeba 20k, tak piče vole. Máš totální hovno. Kašpera, to ukazuje jenom ty tři sabou na Discordu každý večer. Eriček může potvrdit, až tady bude. Ty ruce vidličky. Super, a co teď? Tak mám tomu zasmát, nebo? Ne, ale jako teď je legit, je Fonko, teď je brutálně dead, ale to myslím celkově prostě. Jak ve všech prostě těch, vole. Rozvětví. Na ty děv. Ej, učil Alman. Ej, Alman. Ne, choď. Kamo, tak já demen skočím dolů. Kamo, yes, byl fighty sám se sebou. Ej, buď tě. Ej, jdu nahoru, se posral. Ček, dobrá meta. Ale oni tam leží nenatnou, ti říkám, dokonce sísím to SMGčka, oni mají v piči. Oni udělali dva dobrý updaty, ale ani v jednom neudělali nic s SMGčkem. Reálně ty první dva updaty, co udělali, byly fakt dobrý, kámo, že jsem si myslel, že i z toho něco bude z týhle season. A pak jim zase přeplo v hlavě. Co? Chci říct, ne, Fortnite je fakt dead. Jako fakt dead. Já jsem na tom závislý. Piče, jak už je dlouho hraju, už hoďku, kurva. O, Invisible Paučina. Ok, jestli tohle bude win, tak už končím. Už se můžu hrát, ale to je legit závislá na kokra, za to nemůžu. Já vezmeš mě tam Dalexy. Řekni jim, this is best content creator, Czech Republic. Pick him up. Kámo, já jsem někoho slyšel, ale bohužel nevěděl jsem kde. Koukejte na to, no. Tohle actually insane play. Get the fuck out, pussy. Takže já jsem do piči, tak dobrý, to je fully v hovnách se mnou. Tak to je nazdar Instagrame. Start do montáž. Za to by mě tam legit měli vzít, ale. A já se divím, že třeba už prostě jiný streamer, co streamujou Fonko, nestreamujou něco jinýho. Protože Fonko už je v takovém bodu, že prostě ty už se ty když budeš streamovat Fonko, tak se z něho nemáš kam posunout. Budeš mít na Fonku lidi pořád, ale prostě už nebudeš moc volet mít víc lidí. Je, že by udělal fakt nějaký huge update.
Prostě když Alien zapne stream, tak pořád tam bude mít třeba 1600 lidí. Vypadni ty kokota. Vystřel. Ani na to nemyslím, že sráči. Můj styl fightu. Vezmu se na první, protože mám nejlepší internet. Mysnu pumpu a sprayuji SMGčkem a doufám, že umře. Já to mrdám. Jo, Drakesy, a jak ti můžu věřit, když tady nikdy ani neměl sub. Teď pist. Já mám pocit, že těch 450 korun ani nemáš, kamaráde. Mám pocit, že jsi až moc díval na bubu. Kámo, maják. To je insane, jak se ti hráči dají přečíst, prostě. Jako podle mě by měl teď dát saba a pak poslal když tak 300, když vyhrál, že jo? Aby se mu to vůbec dalo věřit. Nemám optiku, mám sláslo vzduchem, ale stačí to. No reálně, když máš nestabilní, ne, tak to je tam stačí třeba každý den jim volat, říkat jim, jak to je na píču a no, ono to pak začne fungovat. Tahle taktika mě vždycky vyšla, většinou tak rok. Ok, nádhera. Mám ho vykempit. Mám vykempit permu pro týpka. Tahle taktika mě vždycky třeba rok a půl, jede dnes v pohodě, pak se to začne sekat, tak mu tam týden v kuse volám a pak najednou to zase jede. Absolutně to nechápu. Tak to asi dostanu permu, no XD, I'm Pepega. Co kurva? Takže už přiznáš, že rovnou takhle že se vymyslel, že to poznáš, to uslyšlaš. No co jako. Píčo, tady nebudu s tebou hrát drtivou porážku. Mužská... Dáš vin. No. Takže se jako přiznáš, že těch 450 nemáš, že na to stále byl zajímavý, ale jsi 12-letý kokot, který si myslí, že je funny. Chápu to správně? Máme z těstěně 40 známek, my máme legit dvě. Kam to mi nedělej do kundy. Ti jebe prostě. Ne, I'm Pepega. Kámo, co meleš pořád ty retardy, můžeš napsat, jestli to máš nebo ne, ty pičo. Jak ti může být 15, kurva, už se zpamatuj, jebe ti. Let's go, Drexy. Tak aspoň něco, nik za dvěčka. Čau, Tompy.
Ale je mi líto tu permu dostaneš tak a tak. Aby ses ponaučil, že to je cringe. Jako to, to je chvíle, ono. Dík za 30 centů, násy. Mě třeba zajímalo, kolik si třeba... Kamo, ty prostě... OK, jak chceš, má píči, už mě to nebaví. Mě třeba zajímalo, kolik si třeba myslí, třeba dejme tomu, že je nějaký 12 třeba světej týpek a kupuje skiny na něčí sát, mě by třeba rádně zajímalo, kolik si myslí, že z toho má ten streamer třeba. A jestli třeba z toho uvědomuje, že ale to, to je úplný hovno. Čarodex, já nebo si prostě myslí, že ty pičo, si koupí skin za 10 euro, tak já z toho mám 5 euro. Zase to glitchlo, by the way.